Pozor, koukám se, všechno je připraveno, který nevidíte, ale už nám tady něco vyjíždí, dámy a pánové. Kdybyste viděli, jak to vypadá, práci se vždycky ještě všechno obejmou, přehledně Jiří a jedeme znovu! Šílenost potrý, to jsou trošku zmíčkaný publikum. Vidíte, že to neuvěřitelné, co vidějí, že je těžší na mobilce. Já to nechápu. Řekni to ty trošku, že ti mají rádi. My jsme poděkovali na strašně. Počká se, jak nás vidí, jak nás